herec Petr Vaněk. Dobrý večer. Jsi odskočil od plotny? S tím baťuškem? Ne, já jsem si vzal prostě batůžek sebou. Já jsem se nebyl jistý prostě, že si ho může nechat vzadu. On je Ital. No právě. A je tady. Ale tak já ho mám takhle v periferním vidění, jako, takže to je v pohodě. Jo, jo, jo. On už je pomalej. No, on hodně zčechovatěl. No. Ten už se ne... Když byl v Davicích, tak byl rychlej, teď už je pomalej. No, ne, ale pozor, je úterý, to on ještě zvyklý pracovat. To jo, ale já už jsem zase ospalej. Já to už je pozdě večer, tady to na mě takhle. Jo. Můžu se napít vody tady, já tam mám teplou, nevadí ti to? Ne. Dobře. A to je nějaká speciální voda, nebo? Jako je teplá jenom. To je lepší teplá prostě. Ano, to mi připomíná, Petr Vaněk herec, to možná víte někteří, když si otevřete Wikipedii, to mě zaujala, tam je první věta. Ve filmu je obsazován převážně do rolí židovských představitelů. Není to pravda, já vím, že jsi hrál i v Karlovarské, nebo ve Znělce Karlovarského festivalu a výborně ti jdou i gejové třeba. No. Můžeme se na to podívat? Židovští gejové. To jsem ne, to ne. No ale spoustu rolí zvládáš. Jo, jo. Střílet umíš. Vili! $10,000 in advance. I don't have that on me, you know that. Go to your hotel, get it. I can't. I'm a fugitive. The director is going to be looking. Well, then it's off. Ale proč ti ne? To je jediná ukázka z toho filmu. Zíral jsi na mě. Ale dokonce jsem vystoupil na jiné stanici metra, jen abych se tě zeptal na jméno. Zalhala jsem. Řekla, že se jmenuje Lena. Já jsem Artur, jsem módní návrhář. Místo toho, abych navrhoval svoje vlastní oblečení, oblíkám lidi do cizích hadrů. We have more work in Hungary now. And with that party of yours now inclined to think like the Soviets. Hmm. Tolik něco svých rolí? Je sympatické, děkuju. A, není zač. Ty jsi to zahrál, já to jenom přestříhal. Tam jsme viděli, že ty brilantně ovládáš angličtinu. Angličtina je taková moje láska, bych řekl. Nebo mám ji rád prostě. Baví mě. Chceš ten vztah nějak ještě rozvést? Baví mě moc. Ano. A baví mě, jako nebavila mě prvně. Na základce a takhle jako na té střední škole to nebylo. Tam po mně asi chtěli něco jiného, což já jsem jim nedával. A vlastně říkali, vy Petře, vy v životě nemůžete přece v angličtině nic. A já jsem dělal, no tak ne, no. A pak vlastně přišla v Praze první nabídka, to bylo Last Holiday s, teď se nespomenu, režisérem, dělal Smoke, se jmenoval ten film, což je geniální film. A tam jsem najednou vlastně dostal poprvý prostor v té angličtině a objevil jsem osoby, které se jmenují Dialect Coach. Ano. A Dialect Coach má vlastně na starosti při tom natáčení angličtinu těch herců. Čili jim se řekne, ty budeš mluvit jako prase, tak on mluví jako prase. A to se učí jak? To je strašně jednoduché, to obsadíš Čecha většinou. Jo. Kromě teda Karla Dobrýho, jo. Karel Dobrý, ten má skvělou angličtinu třeba. Yeah. Jeden z mála, vlastně má jako úžasnou. Takže spíš Rodena. Roden, já nevím, já si myslím, že má Roden má taky skvělou angličtinu, jako. To byl vtip, tam to... Dobře. Já bych... S tím Rodenem to byl vtip. Dobře, pojďme dál. No, radši s Rodenem, než s Dobrým, aby pak na mě nepřišel, že jo? Jo, jo, jo. No. Ale... Otázka, od koho chceš dostat mý douby. No právě, no, tak jako, zase kdybych to bral věkově, tak no právě, nic, pojďme dál. Dobrá angličtina. No a takže vlastně a ten dialect coach tě to učí vlastně, že s tebou prochází ty věci a věnuje se ti. A najednou vlastně jsem zjistil, že se s tou angličtinou dá pracovat trošku jinak. No a díky tomu... Baťužek? Potom právě objevil knížku Fox in Socks od doktora Sussese a... To je geniální knížka, kterou vlastně se učí děti a kterou já čtu třeba... Takže to máme šanci? No, to dáš. Podívejte. Fox, Socks,
Box Knox. Don neříkej? No. Knox in box, fox in socks. Knox on fox in socks in box. A takhle jedeš dál a ono to potom... A musíš jde rychle, rychle, jako jo? No, ono se to zrychluje. Ona ta... Vlastně tak pojď, ta lička... pojď na nějakou zadní stránku. Jsi zadní stránku? No, pojď, pojď, pojď. OK. Dobrý, počkej, najdem nějakou... to je hodně... Musíš ukázat, aby věděli, že to tam je, že si nevymýšlíš na kameru. Tak, počkej, počkej, ono to je sami, jako ty obrázky, už sami o sobě jsou hodně divoký. A je to furt pro děti, jo? Je, on udělal, teďka je pohádka vlastně, jak Grinch ukradne Vánoce a vlastně to napsal právě stejný tenhle ten týpek, co to i napsal. When Beatles fight these battles in a battle with their pedals and the battles on a puddle and the puddles eating noodles. They call this a muddle puddle, tweedle puddle, beetle noodle, battle puddle battle. Pohodně, něco o těstovinách to bylo. No, noodle tam byly. Noodle, já jsem taky chytil noodle. A tohle, když budete dělat každý den, tak můžete hrát tak budete film. Mluvit anglicky, skoro jako já. Tak. A stanete se nejobsazovanějším českým hercem? To ne. To jo. To já si myslím, že jich je víc. No, ale ty jsi ten nejvíc. Tak já to přijímám, děkuji dobře. Moc. Ty jsi tam byl, jsme viděli s Tomem Hardym, s Gary Oldmanem. Tom Hardy se tě prej bál? Tom Hardy se mě nebál, ne, vůbec. Takhle, když jsi prej na něj podíval? Tak Tom Hardy, na Toma Hardy se vlastně koukají všichni takhle. Vlastně. Takže on je malinký, že on měří nějakých 1,70 m, ani ne, 1,60 m bych řekl. Ale Tom Hardy náhodou byl velký parťák na tom place a velmi často vlastně stál za těma lidma, který nebyli, když to řeknu, nepřijeli ze Švédska nebo z Ameriky a prosazovali je vlastně. To stejný bylo se mnou a já jsem byl za to velmi vděčný. To byl velmi dobrý parťák na place. My jsme tam viděli ukázku z dítě číslo 44, Ridley Scott režisér. Jak se člověk dostane do takového filmu? Ridley Scott nebyl režisér. Promiň, Ridley Scott je producent. No tak, pardon, zprodukoval to jenom? No, ten režisér to trošku tak, to, myslím, že se ten film jako, když pouštěli, no, když jsme byli na novinářské projekci v Praze a viděli jsme, co se stalo s tím filmem, tak jsem jenom takhle jako periferně, jak tady vidím. Jak si dáváš pozor na toho Itala, no? No jasně, jak si dávám pozor na Itala, tak vlastně jsem viděl jenom, jak takhle nejmenovaný čeští herci jako odcházeli, jeden, druhej, třetí, říkám, tak jako je to blbý, no, ale... Jo, tak ono je to ještě víc blbý. Aha, tak to je hodně blbý, jo. A oni vlastně, ta knížka je geniální. Jo. Nemyslím si, že se ten film moc povedl. Jako Ridley Scott to potom se stříhal. Tak. Tak, to jsem četl. To, co dostal, tak se zhrozil a pak to se stříhal. Takže já jsem teď chtěl udělat pomník, že jsi hrál ve filmu Ridleyho Scotta s Tomem Hardym a Gary Oldmanem a vlastně jsme zjistili, že to byla kravina. Dobře? Veskrze jo, jako to s tím Markem Strongem, vlastně ten upír, co tam byl, tak to je Mark Strong, což je dle mýho jako jeden z nejlepších herců v Anglii, nebo pro mě. A jsem měl to štěstí, že jsem s ním mohl hrát vlastně druhou hlavní roli. No. Tak to je třeba pro mě extra třída všeho a ten film byl napsaný a režírovaný scénáristou vlastně Markem Petrem Strogenem, který dělal třeba Tinker Tinker Soldier Spy anebo Muži, co zírají na kozy, tak napsal scénáře vlastně těchto filmů, které jsou geniální. No a jak se tam člověk dostane do takového filmu? To tak najednou zazvoní telefon, no. To mě zvoní denně několikrát. No víš. To prostě najednou zavolala Maja Květny, která má na starosti v Mírnix Týrnix vlastně dostává, nebo Nancy Bishop zavolala holky, který mají na starosti vlastně tyhle castingy a najednou se to tak sešlo. No. A byl casting, já jsem prošel tím castingem a tak dál. Jo, a pak seš na place s Gary Oldmanem a říkáš čau Gary. To se nestalo, protože Gary tam nebyl zrovna v týdny, ale říkal jsem čau tomu druhému. Asistent režie, myslím. Čau. Ne, tomu malýmu. Jo, tomu Hardymu. Tomu čau, Hardy. A on dělal, nazdar, Vaňku. Dej mi pět. A já. A on. Taky mi dej. A on. Jakože mu smrdí. Ne. Je. To asi opatříme titulky. No, budeme překládat do angličtiny tenhle ten díl. To by se tom Hardy podívat. Mm. No ne, tak asi potřebuješ tedy agenta, předpokládám, v Anglii, v Americe? Jako pokoušeli jsme se o to, jenže oni jsou takový... myslím, že to trošku pozastavila. Byl tady jeden takový nadšenec, který se dokonce z Londýnu odstěhoval semka do Prahy.
Pak teda pochopil po půl roce, že bude lepší tady mít asistentku a vrátil se zpátky do toho Londýna. Pak přišel covid, pak se to tak jako utlumilo a oni pak měli trošku jinou představu o tom, jak budeme rozdělovat finance, než jsem měl já, a vlastně na tom jsme se už pak nějak neshodli. Jasně. No já jsem si... Ale je fajn mít agenta v Anglii, určitě. A jsou herci, kteří toho agenta mají v Čechách. No a ty máš v Čechách agenta? V Čechách ano, ano. Dokonce doma? Ano. Dokonce agentku? Ano, ano. Aby to lidi si nemysleli, že no. My dva to byla jenom role. Ale a to jsi se seznámil s manželkou, agentkou, hereckou? To ještě nedělala agentku, když jsme se seznámili. Takže to nebylo, že by ti dohodila práci a... Hele, já bych neřekl, jako moje žena byla castingová režisérka, s tím teďka skončila vlastně, ale a zastupuje herce, to je pravda. A nějak jsme si řekli prostě, že než abych vlastně posílal 10-15% jinam, že jo, tak to budu posílat... To zůstane doma. Jako sorry, ne, tak jako... Ne, tak to chápete, ne? No. Ne, tak jako myslíš, Emanuel, že doma jako nevaří? To víš, že vaří. Ale taky, no jasně, ale... Ten nevezme manželku do restaurace, jak je rok dlouhej, aby se neutratilo. Miláčku, zbyly mi špagety v práci, já uvařím. No. Nebudu jako dát nikomu. No a jak jste se teda seznámili? Já jsem myslel teda, že... Tady na Letní jsme venčili psy. Jo, takže klasika. Úplně vlastně to byla fakt náhoda, že nějak já jsem bydlel taky vlastně nahoře na Letní a chodil jsem tam tak okolo, pak jsme se potkali nějak, tak jsem tam občas se zastavil na kafe, to kafe jsem dostal. S mlíkem? Ne. Ne, dobré. Pak jsem šel vyvenčit jejího psa. Pak jsem tam občas nechal svýho psa. A tak, když se psi zkamarádili? Jako psa. A když se psi zkamarádili, tak jsme se zkamarádili i my a už to bylo. No. Ty psi vás vlastně měli trošku vystřelit. Bezkrze to tak jako bylo přes psi, no. Prostě na Letní jsme venčili psi, povídali jsme si a najednou jsme si byli sympatický a... To je krásný příběh, to jo, to se krásně poslouchá. Jo, to je tak, jako ano. Jo, jo, jo. A prosím tě, tak dneska máte spolu dceru. To mě zaujalo, že ty jsi říkal, že by si šel na mateřskou dovolenou v souvislosti s filmem Syn tátové na tahu, kde seš na, jakoby na mateřské dovolené? Jako... S Kubou Prachařem, svým partnerem? Ty role ti jdou. Jo, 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 tak jako s Kubou se to hrálo samo, že jo. Jo. Tak on byl už těch tepláků, co zpívali, takový vycvičený od toho Dika. Ale... Něco mi uniklo. Ne, tak tepláky zpívali, že jo? To vím, různý, to takový vím. Ty písničky měly takový ty hodně takový ty vysoko zpívaný. Ale... Ale... Na mateřskou dovolenou, no tak jako... Nerozkojil jsem to. Jo. Asi tak ti to řeknu. Nerozkojil jsem to, ale... pokoušel jsem se prostě být... Muž v domácnosti, protože té práce jsem třeba v té době neměl tolik. A tak jsem byl doma a staral jsem se. A občas to šlo, občas to prostě nešlo. A tak jsem tomu začal říkat mateřská dovolená, i když jsem za to vlastně nebral mateřský prachy. No. Protože jsem byl neplatil, doma. Protože jsem byl doma, staral jsem se o dítě, ale už bych to nevracel. Jako... Jako to období bych nevracel, jako nevracel bych takový to, když... protože to je takový jako... Většina to, je tady žen. A já si to... Tak co to, řekneš? No je to v pohodě, protože já jsem to bral jako, že to je... Nebál jsem se toho, ale vlastně stejně jsem si připadal takový jako blbej pes, co tam chodí okolo toho dítě, to je jako něco tam, jako se snaží, to dítě to tak jako... něco, takhle, tohle, no tak jako... Ale vlastně jsem stejně nesplnil, pak se ozval výtah a Pepina věděla, že to je máma, že jo, takže vlastně šlo úplně, to nešlo. Prostě jsem se snažil o něco, jako já si myslím, že chlap se může jenom snažit být na mateřský dovolený. Ale užil jsi si. To no, jo, každopádně. Jo, jo. Prosím tě, Pepina, koho to napadlo? Koho, jako dítě? Ne, mi to. To nás to tak napadlo, prostě. Ne, já jsem se to jméno, koho napadlo Pepina. Že vy říkáte Pepina Joy Vaněk? Josefina Joy? No, tak protože k tomu se váže trošku vlastně, že my jsme si říkali, že to bude Josefina. Ano. Se nám líbilo. A Slováci vlastně, nebo slovenská větev od mojí ženy říkala ako Pepina. Ako čo Pepina? To je to čo, to bude jako taky Pepik?
A říkáme, ne, to není Pepík, to je Josefina Pepina. On, to je Pepina, to je, čo to je? A úplně si říkal, tak tyjo, co budeme dělat? Jméno. Jak se bude jmenovat, jako, nebo co po nás chtějí? No. No a pak jsme koukali... Oni nám říkají trošku Pepíci. Ale tak my jsme tak trošku Pepíci. Jsme, no. Ale mně se líbí, že teďka někdo teďka říkal, že jsme Pepíci, že jsme, Češi jsou takový bestie s úsměvem. To je, jo, to říkal Heidrich nebo ten. Mm-hmm. A to říkal Dušek, protože jo, já jsem včera poslouchal Smějící Duška. Smějící se bestie. Tak. To je ta doba teďka. Já si myslím, že to je vlastně jako pravda. Jsme jako bestie. Pepíci. Smějící se Pepíci. A slušně těm Čechům nakládáme, no. A to ještě přijde poloviční Japonec. No pojď. No. A tak jsme vlastně takhle, tak jsme o tom tak přemýšleli a najednou jsme koukali jeden večer na film, který se jmenoval Joy. A to je o ženě, která byla mopy. A hraje tam právě i ta, co hrála v Child 44. Se nespomínám, jak se jmenuje herečka. To kvátalská, myslím. Ano, no. A my jsme na to koukali a ráno jsme si oba dva řekli, Joy to bude. A Slováci, no jasně, to je super, Joy, to je super, to je super. No a bylo. Takže Josefína, Joy, Vaněk. A Josefína už to vzala, Joy. Pepině, ale jí to sedí, jako ona taková je. Ona, musím říct, že mě, nás to těší, že jsme jí dali tady to jméno, protože ona je opravdu radostná. Jo. A plní to jméno vlastně. No, od rána do večera. Příště si pozveme jí, aby pohovořila. Počkej, já jsem ti ještě něco přines. Ježiš. Já jsem ti přines CDčko. Skoleduj se. Dárek, protože se blížej ty Vánoce, tak jsem ti přines CDčko, co jsme natočili, Skoleduj se. A to je s Pepinou? Jako dárek. S Joy? Pepina byla při míchání té hudby. Jo, já to tam taky zpívá. To se tam, jo, tam to je tak, a výborné. Pepina na svůj dudlík. Máš tady nějaký hudební nástroj? Mám. Máš. Mám, ale takový speciální. Tak počkej, tak to dáme na závěr. To mě totiž zaujalo k těm rolím, jak jsme na začátku říkali. Tak tvoje žena říká, že ještě čekáš na tu skutečnou příležitost. To říkala? No. Možná ne před tebou, ale někde to jako pronesla. Tvůj čas teprve přijde. A kde jste si o tom jako povídali? Na Letný. My jsme venčili psy na Letný. Ale... Ty máš psa? Já mám psa a ten pes se zastavil. Ty máš psa? Ano. Ty máš takovýho skládacího. No, jak je potřeba. Když mě vede tam kučej. Jak je potřeba. No, tak. A říká, že tvůj čas teprve přijde. Aha. Ne, tak ale... Co chceš k tomu, abych ti řekl tady k tomu? Jako čeká... No, že vím, že totiž jsi měl deprese, že jako nepřichází ta velká rola. Jasně, byl jsem, jasně, protože... Nebo deprese. Bylo mi to... Měl jsem pocit a mám pocit, že jsem určitě měl pocit. Mám pocit, že jsem určitě měl pocit. Čeká, když tak, já ještě to... Jo, to ti říkám. Je to tak. Je to tak. Prostě... Měl jsi pocit, nebudu se toho bát. Buďme v tomhle tom upřímní k sobě, že jo? To je důležitý. Prostě mně přišlo, že přesně už mě prostě přestali bavit tady ty Židi, furt to prostě s veškerou úctou jako k tý problematice. Jako hrát je, jsi chtěl říct, jo? Ano, ty židovský role jako, nebo já to nemyslím nějak špatně, jo? Ale prostě to je, už to je tady v Čechách, to je taková jako najednou prostě ty herci dostanou takovej Ježiš, ten je dobrý do hospody, vole. Toho dáme, ten bude hrát takový o hospodě. Ten je dobrý, jako hospodě. No. A najednou ten typek hraje vlastně do smrti lidi v hospodě. No. Si říkáš. A vlastně pak, jak třeba jdeš na divadlo a vidíš, že ten člověk vlastně má absolutně ještě jiný rozsah, jakože dokáže jiný věci. A já mám pocit, že můj názor je, že tady jako velmi dobře škatulkuje. Mm-hmm. Odjedeš na Slovensko a tam už se to neděje, tady to škatulkování. A musím říct, že vlastně v rámci potom těch rolí, co jsem třeba dostával nebo dostávám z ciziny a to už považuji i Slovensko, tak tam vlastně se vymykám svojí škatulce v České republice. Tam už hraješ i něco jiného. Tak. Třeba? Třeba... Slovenského žida. To se nemůže stát. A víš proč? Protože já mluvím, když mluvím slovensky, tak mluvím jak Maďar. Jo, takhle. No. To jako oni to umějí na druhou stranu. Oni se to naučí, oni jsou skvělí. Ale jako málo českých herců umí mluvit slovensky tak, aby to neznělo blbě. Dobře, takže tam nehraješ, tam hraješ něco jiného? Ne. Tam třeba teď jsme točili vlastně s Jakubem Kronerem, s Martou Ferencovou, vlastně Všechno nebo nic. Což i když jsou koprodukční filmy a hrajou tam Teplouše ve Všechno nebo nic. Počkejte, ale vlastně i teďka vlastně Šťastný nový rok považuji za koprodukční film Přání Ježíškovi. Tak vlastně
tam dostávám opravdu jiný role. A vlastně si to teprve začínám užívat. A nebo s Rasťou Barošem jsme dělali Černé na bělom koni, ten film podle mě vyjde třeba příští rok snad, jestli se ty věci podaří. Tam jsme byli s Tomášem Jeřábkem a zas to je úplně mimo moji nějakou mísu, kterou jsem kdykoliv vlastně do téhle doby hrál. No dobře, a tak z čeho jsi měl teda ty deprese? No, že nedostávám ty příležitosti, že jsem vlastně výrazný ksicht. To seš. No, ale oni měli pak možná i pocit, že to třeba nezahraju. A ty jsi teda toužil po nějaké velké roli? Ale já nevím, po velké, takové, aby to mělo, jako, protože já mám rád život, aby to žilo, aby to mělo vlastně Valéry, abych se tam mohl vlastně nějak, abych si to mohl užít. Aby nebyl prostě gej a žít, no. Chápu. Gej a žid mi jako... Dobře, a já už jsem pak říkal, OK, tak pojďte, tak to uděláme. Uděláme prostě židovskýho geje, pojďte. A bude to zabiják prostě, bude vraždit lidi. Jo, něco. A bude schovaný někde vždycky. A pak zase vyleze. A takhle jako trošku vlastně... To jsi nemyslel na Oscara, viď, film úplně? Ne. Ne. Já nepotřebuju, nepotřebuju ceny. Ne, chlapu. Mě baví, když ty filmy nebo když ty příběhy mají nějaký příběh a nebaví mě dělat vlastně něco, co je jen tak... jakože tam mám přijít a jenom jako... Jasně. Projít něco, jako to mě prostě, mě to nebaví. Mě nebaví dělat věci, které mě nebaví. Krásný. A to jsem vlastně zjistil. No. Že mě nebaví dělat věci, které mě nebaví. Že mě baví dělat věci, kde můžu to srdce dát, kde můžu poslouchat svoje srdce a kde pracujeme v té rodině. Protože ten film, i to divadlo, i tohle, to, co tady děláme vlastně teďka ta show, tady ta nebo tady to talk show, je vlastně rodina. My se tady povídáme a povídáme si, protože vám... Je to počkej, rodina. Já si to cítím, kde je maminka, kde je ségra. To já nevím, pro tebe, já to rozumím. Ty máš vybráno? Já si to nebudu říkat, kdo je moje maminka. A jak to tady mám rozhozený. Ale vlastně tím očním kontaktem tady vytváříme dohromady nějakou atmosféru. A já mám pocit, že tohle u toho filmu vlastně má být. A zjistil jsem za tu dobu, že vlastně mě těší, když jsem součástí projektu, kde se tyhle věci dějou, kde ta chemie vzniká vlastně. Chápu. Ale vraťme se k tomu, co jsi... A to bylo to, co jsi právě říkal. Jako, k čemu se chceš vracet? Proč jsem z toho měl deprese? Protože jsem měl pocit, že vlastně mi něco schází. A to, co mi scházelo, je tohle, to, co ti popisuju. Rozumím. A takže jsi začal chodit na nějakou terapii, nebo? Já jsem si prošel mužský kruhy. Já jsem měl jedno představení, když jsme hráli Péráka, tak mě začalo v průběhu toho... Péráka mi tak nějak jako prdlo v hlavě a začal v betonovém oválu mi začal běhat takový pes. A nebylo to nic příjemného. A vlastně díky svým kamarádům jsem se z toho vlastně dostal a objevil jsem, že máme v sobě nějaký, nebo mám v sobě, nebudu říkat, že vy taky. No někteří jo. Ale že mám v sobě nějaké svoje temné stránky, které potřebuji vlastně objevit a kterými se potřebuji potkat. A díky tomu setkání s těma stránkama jsem poznal vlastně sám sebe. Začal poznávat mnohem víc sám sebe a dostal jsem se na nějakou cestu seberozvoje. To je ten mužský kruh? Nejen. Vlastně. Nejen mužský kruh, ale k tomu patří další a další cesty. Vlastně Vision Quest, což je cesta do lesa třeba na pět dní, kde máš jenom vodu a seš sám a jdeš za nějakou vizí. A další vlastně, říkám, pak jsme jeli se ženou na partnerskou cestu. Příští týden odjíždím vlastně na Slovensko na cestu muže. No mě právě říkala tvoje partnerka o vaší partnerské cestě. No. A ty sám si říkal, že ti to pomáhá předejít křiku a rozbitému nádobí. No. Což je fajn. No, vlastně jako je, no. Je to, protože já nevím, proč se... Člověk za prvý... tak často do IKEA pro nový nádobí. No. Ale je to vlastně důležitý, já jsem si toho začal všímat, že vlastně už jak je tam to dítě, že mě baví, říkal jsem si vlastně, za prvé důležitý tu hádku nedojít k tomu, anebo když už k tomu dojdu, tak je možný se to naučit vlastně utnout dřív, než to vznikne. Než z toho vznikne něco úplně zbytečného, protože to je vždycky jenom jak se ego na ego hádá, že to je můj bonbon, ne, to je můj bonbon. Odsucej a pak mi ho půjč a ochutnávat jaký. Takhle to řešíte. No teď jako, pokud by šlo o bonbon, tak jo. Jo. Ale kdyby nešlo o bonbon? Většinou o bonbony nešlo. Ale většinou šlo třeba o hrneček.
Tak o blbosti, ten, vždycky jde o blbost. Že hrneček jeden dopije, umeje. Víď? No. Ale v určitý moment prostě, když se tam přidá ta energie a každý vlastně mluví o něčem jiném, no tak se to potom nějak nepotká a šup, šup, šup. No a pak jsou z toho prostě zbyteční dohady a takový bolesti vnitř. Pak je z toho italský manželství. A to nikdo nechce. To nikdo nechce. Ani Ital. Jako mně to přijde, nebo mně to třeba v mém životě přijde zbytečný, tady tyhle ty věci. Nejistně. Proto jsme šli vlastně na partnerskou cestu a věřím tomu a troufnu si říct, že i moje žena, že jsme vlastně ty věci posunuli a posouváme je dál. Ty znáš italský manželství? No znám tady z České republiky. Jo, jo, jo. V Itálii to není. Z filmu hodně nejvíc, no. Ty filmy vás strašně kecají. A ne, ještě jsem chtěl zeptat, někde jsem narazil, že jsi propadl environmentální depresi. No, prosím. To je jednoduchý. Jo. Mm-hmm. Povídej. Jak jsem tomu propadl? No. Hele, já jsem velmi citlivý člověk. Jo, jo, jo. Jsem zjistil v průběhu tady té cesty, která nastala nejspíš už tím, od toho, kdy mi běhal v hlavě vlastně ten nahatej vlk v tom betonovém. Počkej, to byl pes předtím ještě. Ne, to byl, pes teď byl na seznámení. Ne, ty jsi říkal předtím, že ti v betonovém tmě furt, a mě totiž teď tady běhá, v mý mozkovně běhá, na, jo. Že jo? Mě taky běhá v betonový tady hlavě. Tak to pes. Byl vlk. Nahatej. No jako, ten nebudeme, byl bez kůže, jako. No. Ano, Ježíši. Přesně, to jsem si taky říkal, když se to tam objevil, jak jsem si říkal, Ježíši Maria, co to je? A na sobě jsem měl ten kostým Heidricha, šel jsem hrát a říkal si, tak počkej. Ty si sedni a já to tady dohraju. A počkej. Ale tak jsem zjistil, že nějaký, jo, protože jsem tím prošel a vlastně jsem se toho nebál. Nelek jsem se toho vlastně a to bylo to nejdůležitější. Na druhou stranu jsem se nebál říct o pomoc. A na třetí jsem objevil spoustu lidí vlastně zajímavých, který mi s tímhletím dovedli pomoct a vlastně zpracovat ty věci tak, abych tady mohl teďka sedět a říct, ano, je to super. Dobře. Tak, ta environmentální deprese prostě mě najednou přišlo, že ty noviny jsou furt plný, jako najednou táhly ty ledovce. Teď těch odpadků je strašně moc a už se to na mě valilo ze všech stran. Prostě, jak říkám, a jsem na ty věci citlivý, tak jsem prostě se začal cítit, jako, že to nemá smysl, jako, že to nedává hlavu patu a bylo mi z toho prostě smutno a špatně, jako z toho, jak tady žijem a nevážíme si té planety, vlastně nevážíme si té přírody a to je prostě environmentální deprese. Jak jsi se z toho dostal? No, zavolal jsem tomu vlkovi. Jo. Vlk se svlíknul z kůže a poradil. Nemusí v oblík a řekl, tak prosím tě. Ne, nesplachuj. Hele, dostal jsem se z toho tak, že jsem začal prostě proti tomu, nebo být v tom aktivní. Začal jsem o tom mluvit, začal jsem o tom psát a začal jsem vlastně být aktivní. No. Začal jsem tím, že jsem měl doma komposter máme. Pak jsem pořídil kompostovací popelnice pro náš celý barák, kde všichni říkali, že nechtějí. Začal jsem vlastně, takže jsem obešel všechny nájemníky a my máme v baráku 1, 2, 3, 4, 5 výtahů. Po 5 patrech, na každém patru jsou 2 byty nebo 3. To jsem všechno obešel, zjistil, všechny podpisy jsem získal vlastně a sehnal jsem vlastně popelnice bio, který některý naši sousedi pořád nechápou, že plast není rozložitelný žížalama jako zatím. A takže vlastně jsem si říkal, jako dobrý, co s tím budu dělat, takže jsem ale přistupuji k tomu, tak jak řekl Dalaj Lama, s láskou, že to rozstřídím prostě v té popelnici a dám to do toho plastu a s trpělivostí si říkám, že k tomu prostě dojdou, protože mně se líbí, co říká Dalaj Lama, on říká, že vlastně to je jediná naše cesta a to je vlastně i s tou environmentální depresí nebo jakoukoliv depresí, tak říká, že vlastně jediná cesta je mít rád, s tou láskou k tomu přistoupit. Jestli si nerozumíme, přistup k tomu s láskou. Snaž se najít nějaký jako dialog. Když nenajdeš, to je i doma. To, je no, vlastně to jsem se chtěl zeptat, a co žena? Jo. Dobrý. My si povídáme hodně, no, třídí, nebo já to po ní prostě přeberu. Přebereš, no. S láskou. Ale s láskou. No, myslím, že to je, trpělivě hele, a s láskou. S trpělivostí prostě, já taky nedělám všechno s trpělivostí. Že? Jo. A ona taky má prostě se mnou hold někdy jako momenty, kdy jsem, já třeba neumím chodit jako včas. Jo. To není moje. No. To není prostě, já to neumím. Kolik já, tak dáváš jako? Já tak mám 15-20 minut a někdy i hodinu. Mhm. No. Ale to prostě... To mi vrtí na semáfor. Přesně!
On ví, že ty s láskou a trpělivostí počkáš. Dáš si ještě kafíčko, počkáš. Víš co, ale to je prostě jako, proč já se mám co stresovat? Jako? No jistě, ať se stresou ty druhý, když na tebe čekají. Ať mi to řekne s láskou. No. Jakože ty debile přišel si pozdě? Hele, to je stejný, jako já jsem minulý týden jel na kole, skrz centrum, nebo já jezdím na kole, a vlastně jsem si říkal, jak tam ty auta tady stojí teďka, že jo, je ten podzim, tak všichni tak stojí, že začínají ty tramvaje být zase prázdný. A najednou ty auta stojí a já jedu a říkám, ty vole, co mi tady stojíš, co dělá? A pak si říkám, co já, než dojedu do centra, tak normálně budu mít infarkt z toho. No. Tak si říkám, to ne, to já vezmu jinak. A najednou jsem viděl, vlastně říkám, to já musím, nebudu se tady tím stekat vlastně vůbec, co se tím budu rozčilovat. Tak jsem začal jezdit takhle hledat a viděl jsem cestičku a najednou se mi ukázala cesta skrz ty auta. Říkám, to je ono, to je flow, to má prostě flow a jedu. A nemusím se vstekat. A najednou jsem jel doleva, tam jel nějaký pán, zatočil to hodně a já jsem na něj udělal. A on dělal, takhle dělal za tím bokínkem něco a já dělám. A on potom stáhl to okýnko a říkal, sorry, já jsem myslel, že na mě ukazuješ něco úplně jinýho. Tak. A já úplně, s láskou, hej, kámo, s láskou. To byl s láskou Petr Vaněk. Děkuji. To si beru, jo? Ano.